Jako červ. Jako červ, to vypadá. Vidíte to, jak odvážná? A nebo musí? Co je, kam jdeš? No, my tam krásně cítí ten červ. Jakož máš plnou červu? No. Jo. Zůstal tím červ na puše. Červy všude. Co tak, když červy nám uspadne? No. Parejdi červy. A je to kary. Ožil určitě. Ožil. Víš, já chtěl vyskočit nahoru.